Tak krásné dobré odpoledne, dámy a pánové. Děkuji za příležitost se potkat tady s váma a říct něco málo o Zero Waste životním stylu nebo životním stylu bez odpadů, jak kdo chce. A moje jméno je Radim Kučera a společně ještě s pár dalšíma lidma, který představím hned na dalším slajdu, jsme si založili projekt ZeroWasteLife.cz, což je vlastně blog a e-shop o životním stylu bez odpadů. A začalo to poměrně nevinně jako takovej náš malý večerní blog, co budu zmiňovat i v průběhu přednášky, je to, že tohle to není náš full-time projekt, není to, že bychom se živili Zero Wastem a tím, že žijeme bez odpadu. Je to prostě něco, co nás baví, co děláme tak jako při práci, někteří při škole, a něco, čím se snažíme vlastně přispívat nebo vracet zpátky planetě to, co třeba jinak v běžným pracovním životě trošku od té planety zase bereme. A dnešní přednáška bude vlastně krátká verze přednášky, kterou děláme pro školy, pro firmy, což jsou nějaký zero waste hacky pro začátečníky. A jak jsem se ale tady díval na to prostředí a na tu skladbu, tak předpokládám, že většina z vás už jsou tady zkušení profesionálové, protože všechno to tady máte jako perfektně nachystaný, vermikompostéry vzadu jsem se díval a podobně, takže nevím, jestli se dneska dozvíte něco nového, ale budu doufat, že jo, protože toho mám poměrně spoustu. A kdo jsme my? Tohle je náš tým, který se teďka průběžně nějakým způsobem mění. Jak jsem říkal, věnujeme se tomu, že píšeme blog a máme e-shop. Jak funguje e-shop bez odpadů? No blbě. E-shop bez odpadů vlastně do určité míry úplně fungovat nemůže, protože prostě musíte ty produkty v něčem posílat. My to řešíme tím, že máme všechny naše krabice second hand, to znamená krabice bereme od dodavatele, který už je jednou využil, a my v nich posíláme znovu, veškerý výplňový obalový materiál používáme second hand. A máme program, který se jmenuje Martinovy krabice. Martin, to je ten kolega, který stojí na fotce. A v rámci toho programu nám tu krabici můžete zaslat jako obyčejný psaní zpátky a my ji využijeme zase po třetí, po čtvrté, po desáté, jak kdo chce. Začnu tím, co Zero Waste neznamená. Protože myslím si, že je dobrý si na začátek definovat, co to je vlastně Zero Waste. A když se k tomu stylu snažíme přiblížit, nebo když se ho snažíme nějakým způsobem aplikovat do našeho života, tak si myslím, že je dobrý si vydefinovat, co to je a co to není. Asi to nejdůležitější, co to není, rozhodně to není vyhazovat 300 až 500 kg odpadu na osobu za rok. Tohle to je číslo, se kterým máme nějakou zkušenost v České republice. Tohle to je číslo, které vychází pravidelně z našich českých statistik. Někde se udává, že průměrný Čech vyprodukuje ročně 318 kg odpadu, někde 450, ale je to zhruba tady v tom rozsahu 300 až 500 kg odpadu za rok. Tohle to je vlastně kompletní odpad, recyklovaný, nerecyklovaný komunál, veškerý odpad vlastně, který na průměru na osobu generujeme. Co Zero Waste taky není, tak není to recyklace. Spousta lidí, když řeknete, že se snažíte žít bez odpadů, nebo že se vám líbí Zero Waste, tak vám odpoví, no jasně, já taky recykluju. Ale Zero Waste rozhodně není recyklace. Recyklace je jeden malinkatý krůček, který můžete spojit se Zero Waste, může to být jako jeho součást, ale recyklace, jak se o tom budeme bavit později, vlastně není ta cesta. Proč? No, protože většinou se na recyklaci posílají materiály, které nemají potenciál být recyklovatelný nebo recyklovaný znovu a znovu. Plasty, ku příkladu, jsou recyklovatelné jednou až dvakrát, záleží na typu a kvalitě plastu. Ale bavíme se tady o předpokladu nějakého ideálního stavu, to znamená o plastu, který je kompletně čistý a vytříděný. To znamená, nejedná se o mix různých druhů plastů, protože plastů máme celou spoustu. A ten plast nesmí být žádným způsobem znečištěný. To znamená, ve chvíli, kdy třeba máte takovou tu vaničku s jahodama v supermarketu, obalenou v tom plastovém obalu krásným, tak i ta vanička, i ten obal by se teoreticky dali recyklovat až do okamžiku, než na ně supermarket nalepí samolepku minus 30%. V
tu chvíli jste znečistili plast lepidlem a ten jde rovnou do zbrojny. Nemáme způsob, jakým, nebo respektive asi bychom měli, jakým to oddělit ty dvě složky, ale bylo by to extrémně neekonomické a nikdo to nedělá. To znamená, většina plastů se stejně pošle někam pryč. To málo, co vytřídíme, se dá použít k nějakému dalšímu zpracování. Záměrně říkám dá použít, protože ne vždy se použije. Určitě víte, že Čína přestala vykupovat plasty, protože jich prostě mají příliš mnoho a neví, co s nima. A začíná se řešit problém toho, co vlastně s tím plastovým odpadem budeme dělat. Takže plast asi nebude ta správná cesta. Stejně tak nebude ta správná cesta papír, protože recyklovatelnost papíru je sice o něco lepší než u plastů, je to asi 5x až 7x, ale pořád se bavíme o tom, že na začátku máme krásný, čistý, bílej kancelářský papír, na úplným konci, po nějakým tom 5., 6., 7. kolečku, máme proložky od vajec a tím jsme skončili. Proložky od vajec, to se málo ví, nepatří do papírového kontejneru, patří na kompost nebo patří do směsi, protože už nejsou znovu recyklovatelný dál. Ten papír vlastně s každým dalším opakováním se musí drolit na menší a menší částičky a ty malé částičky už prostě potom nejsme schopni rozumně spojit dohromady tak, aby jsme dostali nějaký kvalitní materiál zpátky. Zero waste neznamená používat jenom to, co jste si doma sami vyrobili. Dost často se k tomu uchylujeme, vyrábíme si vlastní domácí řešení, kde máme třeba podchycenou recepturu, ale zapomínáme na to, že výroba čistícího prostředku na nádobí, který dobře, tak když si ho nevyrobíme, když si ho nekoupíme, tak ušetříme 1,5-litrovou plastovou lahev, ale na jeho výrobu potřebujeme 4 ingredience, které ani jednu z nich nemáme a všechny se prodávají po půlkilových pytlících. Jo, takže v tu chvíli nedává absolutně smysl vyrábět si něco takového doma, pokud se bavíme o tom, že by to mělo být zero waste. Určitě to není život jako před stovkami let, myslím si, že by byla škoda se zbavit technologií a možností, které v dnešní době máme. Takže zero waste je nějaký krásný ideál, ke kterému se ale už asi s ohledem na společnost, ve které žijeme, úplně nedostaneme, ale můžeme se k němu snažit maximálním způsobem přiblížit, tak aby jsme se nemuseli vzdávat těch vychytávek a toho pohodlí dnešní doby a mohli prokombinovat ten náš běžný život s tím, co zero waste umí. A rozhodně to není práce na plný úvazek, jak už jsem říkal, my u toho stíháme i pracovat, i studovat, většina z nás, takže je to něco, co by vám mělo naopak šetřit čas a peníze, nemělo by to být nic, do čeho budete investovat svůj čas a mělo by vám to zjednodušovat vlastně chod domácnosti nebo obecně váš život a samozřejmě i pomáhat planetě. A co to tedy je ten zero waste? Je to snaha zredukovat odpad na minimum, to znamená produkovat tak málo odpadu, jak to jenom jde. Využívat opakovaně použitelné materiály, to znamená využívat takové materiály, které mají nějaký potenciál být používány znovu a znovu. Typicky dřevo, kov, sklo a další. Tohle to jsou materiály, které můžete využívat znova a znova, to jejich opotřebovávání je relativně pomalý a jsou to určitě kvalitnější a hodnotnější materiály, než třeba plast. Zero waste je určitě i o kompostování. Ve většině českých domácností tvoří většinu směsného nebo jakéhokoliv odpadu nějakých 30 až 60% kompost. Jo, to znamená organická hmota, kterou byste mohli bez problému dát na kompost. A jenom tím, že začnete kompostovat, tak jste schopni do velké míry snížit množství odpadu, který doma produkujete a můžete ušetřit i popelnice a náš odpadový systém a tak dále. Má to spoustu výhod, protože ve chvíli, kdy to kompostujete doma v malým, tak to kompostování probíhá přirozeně, probíhá dobře. Ve chvíli, kdy se kombinuje vlastně směsný odpad dohromady a skládkujeme třeba velké množství směsného odpadu, tak ten rozklad těch jednotlivých druhů odpadu probíhá výrazně pomaleji, než jak by mohl, kdybychom ty odpady třídili a kompostovali třeba separátně. Je to životní styl, kterým chráníme životní prostředí, je to nějaký způsob, jakým můžeme přírodě poděkovat za to, že tady můžeme s ní fungovat. Je to způsob nějakého kofungování
a samozřejmě i způsob, jak ušetřit čas i peníze. I peníze třeba úplně jednoduchým hackem, kterým možná můžu odstartovat tu sérii hacků, který mám připravený na dalších slidech. Když nahradíte domácí čističe, tu celou škálu čističů, kterou většina z nás má doma, jednoduchýma třema věcma, to je mýdlo, ocet a jedlá soda, tak když si spočítáte náklady tady na ty tři položky, kdy ocet stojí 7 korun za litr, soda stojí ve velkobalení nějakých 20-30 korun za kilo a podobně, tak jste na úplně mizivých částkách oproti tomu, kolik se běžně vynakládá za čistící prostředky. Zero waste hacky. Jak teda začít? S čím se dá začít celkem jednoduše? Co každý z nás může implementovat do svého života? Těch kroků je celá řada, dá se to dělit podle jednotlivých kategorií. Já jsem prostě vybral ty nejzajímavější, které třeba sám používám, nebo které sami používáme, připadají nám dobrý, užitečný, jednoduchý, praktický. A asi nejjednodušší je začít tím, co už dávno máte. Předtím, než budete pořizovat cokoliv novýho do své domácnosti, je fajn na maximum využít to, co už jednou vlastníte, protože to vás nebude stát žádný další peníze. To znamená, první tip, když dopoužíváte houbičku na nádobí, když už je moc zežvejchaná na to, aby se s ní dalo dál čistit nádobí, dejte ji do garáže, do technické místnosti, do botníků a můžete s ní začít čistit boty. Funguje to úplně perfektně, je to jednoduchý a prodloužíte její život docela výrazně. Staré oblečení na čištění. Neznám lepší hadry než flanelové košile, fungují naprosto perfektně, ale dají se takhle použít prostě jakýkoliv trička, kalhoty a podobně. Víceméně všechno, co už dosloužilo a co nemůže být nějakým způsobem znovu přetvořeno k dalšímu použití, můžete použít minimálně na čištění. Pokud máte třeba zahrádku, tak dost často pod stromky, pod větve, aby se nepodlamovaly, když je tam třeba hodně ovoce a podobně. Takže staré oblečení má taky spoustu způsobů využití. Pejsek určitě nepotřebuje značkový plech, velmi dobře poslouží i stará deka, staré oblečení a podobně. Zavařovačky na bezobalové nákupy, to je taková klasika. Zavařovaček v České republice používáme docela hodně, takže tohle je takový zřejmý typ. Co ale nemusí být tak zřejmý, že i zavařovačky nebo plastové krabičky se dají používat jako organizéry do šuplíků. Takže máte na výběr, jestli si vyberete v IKEA takový ty krásný bílý pořadače do šuplíků, a oni je dělají ve spoustě provedení, a nebo třeba využijete něco, co už dávno doma máte, protože každý z nás má doma spoustu zavařovaček a krabiček, kterým chybí víčko, nebo jsou někde naprasklý, takže už se do nich nedá nic dát, protože by si to vysypalo nebo vylilo při transportu. A tímhletím způsobem si vlastně celkem snadno můžete zařídit šuplíky. A z tohohle pohledu je ideální se samozřejmě snažit mít stejný typ krabiček, aby to nebylo každý pes jiná ves, aby to vypadalo i hezky, esteticky, protože když to vypadá hezky, tak to rádi používáme, je to přirození a je to něco, z čeho potom ve výsledku máme radost. Při nakupování přemýšlejte. Když můžete, používejte samozřejmě bazary, second hand a podobně. Je to způsob, jak ušetřit peníze, je to způsob, jak ušetřit přírodu a dost často i na bazarech najdete spoustu věcí, které jsou v naprostém pořádku, jenom prostě za zlomek ceny. Typicky věci pro děti, oblečení, hračky, tohle to jsou věci, které se na bazarech prodávají za zlomek ceny a s tím, jak děti rychle rostou, tak většinou jsou ty věci používané prostě 2-3 měsíce. Může tam být nějaká vnitřní překážka takového toho, že už to někdo nosil, že to vlastně není čistý. Ale když se člověk zamyslí nad tím, kolik lidí si před ním zkoušelo v kabince nový oblečení v nějakým nákupním centru, odkud to oblečení je, jakým chemickým procesem prošlo při výrobě, při tom čištění a při tom zkrášlování, aby na polici potom v nějakým regálu vypadalo dobře, tak vlastně ten second hand z toho vychází docela vítězně. Snažte se kupovat kvalitní věci. Když už kupujete nové věci, snažte se vybírat takové materiály, které budou fungovat dobře, dlouho, to znamená zase sklo, dřevo, kovy a další. A přemýšlejte nad kombinovatelností. V tomhletom se za mě zero waste perfektně třeba páruje s minimalismem, kdy já se snažím svůj šatník třeba skládat hodně minimalisticky, to znamená mít sérii bílých triček, bílých košil a asi dvě černý trička tam mám ještě. A
Zjistil jsem totiž, že když mám tady ten bílej základ, tak k němu už nakombinuju prakticky úplně cokoliv. Ve chvíli, kdy budu mít růžový trička, budu mít modrý košile, puntíkatý, čtverečkovatý, nevím jaký, tak ta kombinovatelnost je výrazně horší. A když kupuju novou věc, vždycky se snažím přemýšlet nad tím, jestli se to bude dát kombinovat s těma věcma, které už dávno mám. Tohle to by mělo být vlastně to základní měřítko, jestli opravdu ta věc má cenu kupovat, jestli je to věc, kterou můžu kombinovat se vším, co už dávno vlastním, protože pokud ne, tak potom budu narážet na situace, kdy mi ta věc bude zbytečně ležet doma nevyužitá a tím pádem zbytečně schraňuji nějaký materiál, který bych nemusel, který by mohl někde fungovat prospěšněji. Prodlužujte životnost, upravujte, opravujte. Tohle to je taková zřejmá myšlenka. V České republice jsme mistři kutilové a dokážeme si ledasco upravit nebo opravit, když to doslouží, tak tomu dost často najdeme nějaký nový způsob využití a novou cestu, jak to zužitkovat třeba jinak, jak nás to do té doby ani nenapadlo. Takže tohle to je určitě dobrá cesta. A plánování jídelníčku. Hodně odpadů totiž vyprodukujeme, když jsme někde v běhu. Když jsme venku, mimo, dostaneme jen tak na rychlo chuť, ale dám si donut, do čeho si dám donut? No, do plastového sáčku, protože prostě nic jiného po ruce není. Pokud si naplánujete jídelníček, pokud si naplánujete svoje činnosti v průběhu dne, dokážete mnohem líp kontrolovat vaše aktivity, dokážete mnohem líp kontrolovat to, kolik odpadů vlastně vyprodukujete, protože když budete mít aspoň rámcovou představu o tom, co se chystáte vařit, kam se chystáte jít, tak se na ten den můžete nachystat. A neznamená to, že pořád musíte u sebe tahat spoustu nádobí a příborů a misek a kelímků, ale znamená to jenom to připravit se na ty situace, které přijdou. Pokud jste nekreativní člověk, tak třeba Bea Johnson, což je autorka knížky Domácnost bez odpadů a vlastně taková hlavní vůdčí osobnost tady toho zero waste smýšlení na světě, tak ona sama skládá pro svoji rodinu jídelníček na základě jednoduchého principu, kdy mají každý den vyhrazený nějakému typu potravy. Kdy pondělky mají rýžový, úterky mají těstovinový, středy mají těstový, pátky mají maso, ve sobotu mají ryby a tímhletím způsobem má hrubý rámec toho jídelníčku. Ten jídelníček se každý týden samozřejmě mění, to znamená jeden týden je v pondělí kuře na kari, protože je v něm rýže, jeden týden je to risotto, ale vždycky je tam rýže. Úterky jsou vždycky těstoviny. A tímhletím způsobem vám ten rámec může vytvořit takový odrazový můstek pro vytvoření jídelníčku a pokud občas narážíte na tu situaci, že nevím, co budu vařit, tak tohle to třeba může být dobrá vychytávka, která vám může pomoct. Foťte si vizitky. A pokud už si s někým vyměňujete vizitky, doporučuji vyfotit si a uložit rovnou do telefonu. Já osobně tuhle tu metodu používám, protože jsem zjistil, že stejně když si od někoho vezmu vizitku, tak první, co udělám, když přijdu do kanceláře, přeťukám si ji do telefonu a vizitku vyhodím. To znamená, je zbytečný si ji vůbec brát, když si to můžu vyfotit rovnou a tu vizitku tomu člověku nechat. Já sám, protože občas taky musím předat nějaké vizitky, tak my jsme hledali ve firmě nějaké alternativy klasických papírových vizitek. Došli jsme k recyklovanému papíru, ten nám nevyhovoval zase z hlediska nějakého našeho brand marketingu, takže od toho jsme upustili, pak jsme zvažovali nějakou dřevěnou variantu a až do okamžiku, než jsme si spočítali, jak tlustá by byla naše kapsa, kdyby jsme šli večer na večírek a měli tam 10 vizitek. Takže tuhle tu variantu jsme taky zavrhli. A nakonec jsme skončili u papíru z bramborových slupek, což jsou bramborové slupky, které prošly nějakým způsobem zpracování. Ten papír vypadá trošku něco mezi klasickým papírem a šmirgl papírem a je to možná ve výsledku vlastně perfektní marketingový lákadlo pro nějakou spolupráci, protože každý chce vidět vizitku a každý ji chce mít, takže i takhle to může potom ve výsledku fungovat. A staňte se minimalisty. Jak jsem říkal, minimalismus se dobře páruje s zero wastem. Tyhle ty dva styly jdou hodně dobře dohromady, protože minimalisti se snaží minimum věcí schraňovat sami pro sebe, minimum věcí vlastnit, fungovat co nejjednodušším možným způsobem, k čemu zero waste vlastně vybízí, protože zero waste se snaží produkovat minimum odpadů a tyhle ty dva styly prostě jdou hezky dohromady a bude o tom i dalších pár tipů a hejků.
Do kuchyně na nákupy série hacků, první z nich ekologický prostředek na nádobí. Zase taková klasika. Dost často začínáme celkem jednoduše, přejdeme z jaru na něco, na čem je napsaný bio nebo eko nebo 100% rozložitelný do 90 dní a podobně. Je to určitě lepší než nic, ale určitě můžeme udělat i sérii dalších kroků, jak zredukovat množství odpadů a tu stopu, která vlastně za náma zůstává. Dá se to udělat tak, že třeba tady v Praze máte Nebaleno, což je bezobalová drogerie. Je tady spousta dodavatelů, kteří jsou vám schopni prodat i stáčenou drogerii, pokud máte rádi klasiku, to znamená gely na umývání nádobí nebo nějaký saponáty, tak těch možností už je v dnešní době obrovská spousta. Tady se využívat přírodní houbičky na nádobí, to znamená, nemusíte používat ty klasický plastový, ale dají se buď to vypěstovat, protože to je v podstatě mech, anebo si je můžete koupit v té přírodní variantě. Tu používáte tak dlouho, než je zase nepoužitelná, než se zežvěchá a v tu chvíli můžete dát na kompost a ona se rozloží. Nahraďte papírové utěrky látkovými. Obecně vlastně úplně nerozumím tomu, k čemu jsou dobrý papírové utěrky v kuchyni. Všechno, co se dá utřít nebo co se utírá klasicky papírovýma utěrkama, se dá bez problémů utřít i látkovýma utěrkama. Dobře, ta látková utěrka se zašpiní, ale stejně ji hodíte do prádla a vyperete znovu, takže není důvod mít v kuchyni jakýkoliv papírový utěrky. Zbavte se nepotřebného vybavení, krájče na jabka, vaflovače, rýžovary a další věci. Jsou to věci, které většinou nejsou potřeba a většinou si je koupíme v nějakým nadšení z nové marketingové kampaně toho výrobce, protože nám vysvětlí, jak strašně jednoduchý, simple, easy to use je mít doma rýžovar. A ve výsledku máme další přístroj, o který se musíme starat, musíme hledat další místo, na který ho uskladnit a tak dál. Když se o něj nestaráme, tak potom násobně rychleji odchází ty součástky a podobně. Takže tohle to jsou věci, které absolutně nejsou potřeba a neznamená to určitě, že dneska byste měli odpoledne přijít domů a vyházet půlku vaší kuchyně nebo půlku vaší domácnosti, to by asi nebylo moc zero waste, ale prostě jednoduše nechte ty věci dosloužit a ve chvíli, kdy doslouží, tak nepořizujte žádnou další náhradu. Upravte způsob uskladnění potravin, abyste předešli plýtvání. To znamená, vymyslete takovou cestu, jak uskladňovat potraviny, abyste předcházeli jejich plýtvání. Mám na mysli to, že si koupíte nějaký obří balení něčeho, co běžně nepoužíváte. Typu nejste pekaři, nepečete a koupíte si kilovku kokosové mouky, protože potřebujete 200 gramů do nějakého nového receptu, který jste objevili. Je to sice hrozně super, ale těch zbývajících 800 gramů vám tam bude ležet v polici 2 roky a vy nebudete vědět, co s nima. Zkuste změnit způsob uskladnění tady těch potravin tak, aby vám ty potraviny byly víc na očích a pokud už využíváte ten předchozí typ plánování jídelníčku, zkuste jídelníček naplánovat primárně tak, abyste dopotřebovávali suroviny, které už doma máte a nemuseli nakupovat žádný další. Co tady na tohle to pomáhá, když jsou ty potraviny hodně dobře na očích? To znamená, zkuste potraviny uskladňovat obecně tak, abyste na ně hezky viděli, aby měli nějakou pěknou podobu, fungují na to dobře sklenice, zavařovačky, různý průhlední krabičky a podobně, zvlášť třeba v ledničce, vymyslet takový organizační systém, abyste na všechno hezky viděli a ono vás to mnohem víc bude vybízet k tomu jejich dopotřebovávání. Co funguje třeba dobře s ovocem? Na ovoce většinou se koukáme na kuchyňské lince docela dlouho. Vždycky chodíme okolo, že koukáme, jak začíná hnít třeba, nebo jak už prostě začíná na vzduchu oxidovat a podobně. V tu chvíli už to není zrovna to, co bychom si jako chtěli dát na svačinu, protože hnědnoucí banán nebo takový to zmenšující se, jako teď mě vypadlo to slovo, no prostě jak se zcvrkává, tak už to jako není úplně tento. A na tohle to funguje hrozně jednoduchý titul. Nakrájíte si to. Ve chvíli, kdy to nakrájíte a postavíte to na stůl, tak se budete divit, jak rychle to zmizí. I když to třeba nebylo už úplně vábný v té misce, tak pokud to nezačíná nějak hnít nebo plesnivět nebo něco samozřejmě, tak když to hezky nakrájíte, hezky naaranžujete a zkusíte tomu vymyslet nějakou atraktivnější formu prezentace, tak se dost často těch věcí zbavíte a poměrně rychle. Přejděte na sypané čaje, jednoduchá cesta, pokud vám nevyhovují sypané čaje, ne každému sypané čaje vyhovují,
Je možnost třeba čajů od Zonentoru. Zonentor dělá vlastně 100% kompostovatelný všechno, to znamená, jdete od čaje přes sáček, přes krabičku až po celulózový obal a každá z těch částí je podle jejich slov kompostovatelná. Oni sami dělají nějaké experimenty, hodně dbají na to, aby všechny ty části byly rozložitelné. Takže pokud nejste zastánci sypaných čajů, tak tohle by mohla být třeba cesta pro vás. Zamrazujte v krabičkách, ne v pytlících. Životnost zamrazovacího pytlíku, když nebudu počítat tu dobu, po kterou je ta věc zamražená v tom pytlíku, tak je asi 10 minut, protože vy vezmete nový pytlík, dáte do něho něco, co potřebujete zamrazit, strčíte ho do mrazáku, tam to nějakou dobu leží, pak to vytáhnete, rozmrazíte to a pytlík vyhodíte. V tu chvíli pytlík skončil, většinou se nedá použít nějak dál, protože zvlášť pokud jste v tom zamrazovali maso, tak ten pytlík prostě si málo kdo troufne použít znovu a v tu chvíli to byl hodně, hodně špatně využitý pytlík. Takže dá se zamrazovat třeba v krabičkách a přesně na tenhle ten účel můžete využít ty krabičky, které jsou naprasklé. Ty, které už nemůžete žádným dalším způsobem využívat pro transport potravin, tak úplně bez problému poslouží v mrazáku. No a založte si misku s kompostem. Pokud nemáte prostor mít doma kompostér, založte si aspoň misku a najděte si nejbližší místo, kde kompostovat. Na misku na kuchyňské lince určitě každý najde prostor, takže tohle to třeba může být cesta, jak snížit množství odpadu v kuchyni. Na nákupech nakupujte do sáčku, zase takovej zřejmý tip a trik. Pro tohle je nejjednodušší nosit ty sáčky vždycky u sebe, aspoň jeden. Já se snažím opravdu kdykoliv, když někam jdu, mít u sebe aspoň jeden sáček, kdyby mě někde přepadla mlsná, kdybych dostal na něco chuť, abych měl ten sáček k dispozici a mohl si něco dát. Když je nebudete mít u sebe, je mnohem větší šance, že sklouznete k nějakému rychlejšímu plastovému nebo papírovému řešení, který třeba nebude úplně ideální. Nakupujte podle nákupních seznamů. Když si vytvoříte jídelníček, můžete si vytvořit i nákupní seznam. A tím, že nakupujete podle nákupního seznamu, tak se vyhnete takovým těm spontánním nákupům věcí, které se vám třeba jenom zalíbily a které tak nějak jako by se mohly hodit. A to, co nekoupíte úplně bez obalů a nejste schopni třeba, nebo nedaří se vám nějak dlouhodobě redukovat to množství, zkuste se zamyslet, jestli to třeba nemůžete koupit ve větším množství, pokud to používáte hodně často. Dám příklad těstoviny. Každý z nás bez problémů za rok spotřebuje 5 kilovku těstovin, tak pokud už máte potřebu nakupovat těstoviny baleně, klasicky, zkuste zvážit, jestli by se nedala koupit 5 kilovka, protože to bude jednak levnější a jednak určitě ten obal bude mít nějaký další způsob využití, než ho jenom vyhodit. Doma přeskládávajte nákup do sklenic, to je vlastně součást té prezentace, o které jsem mluvil, tak aby ty potraviny byly hezky vidět, aby byly na očích, aby byly hezky odprezentovaný. Pozor na speciality typu kokosový mlíko, to jsou ty věci, o kterých jsem mluvil, jako kokosová mouka a další. Ty věci, ze kterých úplně běžně nevaříte a nepoužíváte, ale objeví se v nějakém vašem receptu, který se vám strašně zalíbil. Snažte se hledat alternativy. Dost často se ty věci dají vyrobit doma. Typicky kokosový mlíko nemusíte kupovat v plechovce, ale dá se, ten recept má asi 3 kroky, že vezmete kokos s vodou, necháte to podstát, pak to rozmixujete a scedíte a vyrobili jste si domácí kokosový mlíko. Funguje to úplně stejně jako to kupovaný, ale právě jste ušetřili celou plechovku. Vaře obecně, vaření, food prepping je způsob, jak hodně zredukovat množství odpadu, který třeba produkujeme. Pro podnikavé můžeme zavařovat, pěstovat a tak dál a tak dál. Neznamená to, že musíme, zero waste určitě není jenom o tom, že byste museli zavařovat a vyrábět si všechno doma, ale je to jedna z možností, kterou se třeba můžete vydat. Zero waste koupelna. Co používat v koupelně, čemu se vyhnout? Zkuste používat tuhá mýdla. Ne všem vyhovují, hodně často narážíme na problém, že třeba to nechává suchou pokožku, ne všem to vyhovuje z toho důvodu, že je to divná konzistence, špatně se to nanáší. Existují potom stáčené varianty, ty tuhý mýdla prostě můžou fungovat, nemusí, je to asi na vás. Najděte alternativu pro pastu na zuby,
Pokud třeba používáte jedlou sodu, jedlá soda se dá dobře použít i jako deodorant, protože ona vytahuje pachy. To znamená, můžete ji nasypat do bot, můžete ji nasypat po koupelně, můžete si ji nasypat do podpaží jako deodorant, funguje to docela dobře. A úplně stejně se dá využít místo pasty na zuby. I vaše běžná pasta na zuby na 99% obsahuje jedlou sodu, to znamená, není to nic, co by na zuby nepatřilo, běžně se to v pastách vyskytuje. A většina nebo hodně velká část zubařů se v poslední době začíná shodovat na tom, že čištění zubů není ani tak o tom, jakou pastu používáte, ale spíš o tom, jakým způsobem si ty zuby mechanicky čistíte. To znamená, jestli na tom kartáčku máte pastu nebo ji tam nemáte, je v zásadě jedno, pokud si ty zuby čistíte správně mechanicky a opravdu důkladně. A používejte bambusový zubní kartáček, zase je to způsob, jakým zredukovat plastový odpad v koupelně. Dají se už v dnešní době koupit v různých tuhostech, v různých provedeních, takže myslím si, že každý už si najde nějakou svoji variantu. Zkuste alternativy k deodorantu, pokud vám nebude vyhovovat jedlá soda, existují krystaly, existuje spousta dalších domácích receptů. Za mě osobně ta jedlá soda je taková nejjednodušší varianta. Dobře se používá, dobře se transportuje, na letišti vás s tím nevyhodí. Je to prostě fajn způsob, já třeba ji mám v takové malé nerezové kořence a celkem snadno se to používá. Přírodní oleje ve skle místo krémů, zkuste nahradit krémy přírodníma olejema, to znamená, buď to v kuchyni už máte kokosový olej, takže ho můžete použít na ruce, na obličej nebo na něco dalšího, anebo jste třeba fanoušci vonavých věcí, levandule a další, tak se dají koupit normálně ve skleněných lahvičkách, třeba vyrábí to Souforia, my máme taky na e-shopu, jsou to oleje, které jsou levandulový a další, spousta dalších příchutí a vůní. Tyhle ty oleje mají výhodu, že se dělí podle toho třeba jakou máte pokožku nebo jaký máte typ vlasů, takže některý jsou vhodný pro suchou pokožku, některý pro mastnou, funguje každý jinak, takže myslím si, že každý si z toho bez problémů vybere. Papírové tyčinky do uší, pokud vám nestačí prst, tak papírové tyčinky do uší jsou asi dobrá varianta, jak nahradit ty plastové, zase je to varianta, která se dá kompostovat, je to určitě lepší než ty plastové tyčinky, které jsou běžně dostání. Pro dámy menstruační kalíšky, látkové vložky, někomu třeba nevyhovují látkové vložky, takže menstruační kalíšky můžou být ta cesta. Zatím asi všechny dámy, se kterými jsem měl možnost hovořit o menstruačních kalíšcích, tak se shodly na tom, že jako never go back. Že ve chvíli, kdy jednou přejdete na kalíšek, tak už není cesty zpět, protože je to pohodlná varianta. Funguje to vlastně podobně jako tampony, jenom s tím rozdílem, že tampon měníte každý 3 hodiny, menstruační kalíšek podle výrobců až po 12 hodinách. To znamená reálně 8-10 celkem bez problémů, což je fajn pro spoustu lidí, že třeba když jdou ráno do práce, tak vlastně nemusí řešit tyhle ty věci vůbec v práci. A tak dál, a tak dál, ale osobní zkušenost s tím teda nemám, bohužel. Kvalitní parfémy a přírodní dekorativní kosmetika. Když už používáte parfém, když už chcete hezky vonět, je to fajn, tak nějak se to v naší společnosti očekává, zkuste si vybrat kvalitní parfémy, nekupujte parfémové body. Vím, že třeba Notino cenově je strašně dobře dostupný, parfémové vody za 7-8 stovek fungují hodně podobně, voní hezky, ale nic moc nevydrží a těch skleněných lahviček vyplýtváte hrozně moc ve srovnání s tím, když si koupíte jeden kvalitní parfém, který vám vydrží potom vonět hodiny a hodiny. A zase další pratelné odličovací tampony, záležitost pro dámy, většinou stačí tak 2 na večer, tak nějak co jsem vypozoroval, takže odličit se s tamponama, hodit je do prádla a vybrat je klasicky s prádlem a používat znovu, takže pro běžný chod domácnosti vám jich 10-15 stačí a jste schopni to točit do kolečka znova a znova. Alternativy k toaletnímu papíru. Takhle. Tím, kde žijeme a tím, kde jsme, už asi není alternativou používat ruku, takže musíme hledat nějaký jiný cesty, ale na druhou stranu Bea Johnson i sama ve svém... Jo, by to byla sprška
může být určitě dobrá volba. Autorka knížky Domácnost bez odpadu, Bea Johnson, popisuje, že jedna z jejich prvních zero waste zkušeností byl mech místo toaletního papíru, což možná jako tušíte, že mech po 2 až 3 dnech na vzduchu vyschne a má konzistenci podobající se šmirgl papíru, takže říkala, že to byla velmi bolestivá, ale intenzivní zkušenost a že se vrátila zpátky k toaletnímu papíru. Když už zůstáváme u toaletního papíru, jakože si myslím, že je to celkem přijatelná varianta s ohledem na tu dobu a místo, kde žijeme, zkusme se dívat po variantách, které jsou balené třeba v papírových obalech, ne v těch plastových pytlích. Často to prodávají firmy, co dodávají do gastra, pro gastroprovozy, pro hotely a tak dále, tak dále. Tam se dají najít tady ty velkobalení, které jsou balené ne do plastu, ale třeba do papíru. Látkové kapesníky, pokud kapesník, tak třeba látkovej, funguje to úplně stejně jak všechno ostatní. Péče o vlasy, tady je zase spousta variant od nic, což může fungovat, pokud na hlavě taky nemáte nic, přes nějakou no-poo metodu, to znamená škrob masírovaný do vlasů, přelitej nějakým jablečným octem. Voníte takovou příjemně octovou vůní potom ten druhý den, takže za mě asi ne, někomu to může vyhovovat, někdo s tím je v pohodě. Pak jsou to tuhý šampony, to je varianta, kterou používám já osobně. Já používám si jednu kostku mýdla na celé tělo, od hlavy až k patě. Pokud vám nevyhovuje tuhý šampon, dají se použít stáčený varianty, místo kondicionéru třeba tuhý kondicionéry a tak dále a tak dále. Na holení, pokud máte odvahu, tak břitva, pokud máte menší odvahu, tak třeba takovýhle nerezový horítko, který používám já. Zase celkem snadná cesta, jak zredukovat odpad. Vyměňují se tam takový ty malý břítky o velikosti 2x4 cm. Ty vydrží většinou tak 2 až 3 měsíce. Udává se, že by měly vydržet ideálně až 6 měsíců, ale v životě se mě to nepovedlo, i když to jako pravidelně přebrušuju přes rifle, tak jak jsem viděl ve spoustě návodů na internetu, tak většinou ty 2-3 měsíce je fakt strop k tomu, že to odejde, ale na druhou stranu mít jeden malinkatý píšek za 2-4 měsíce je pořád jako přijatelný množství odpadu oproti tomu, kdybyste třeba používali plastový holítka. Šatník člověka bezodpadového, jedním slovem minimalismus. Snažte se hledat cesty, jak už jsem říkal, které budou kombinovatelné vzájemně, aby ty věci se daly používat dohromady. Zkuste spíš než nad cenou té konkrétní věci přemýšlet nad tím, kolik bude její cena za jedno nošení. To znamená, jestli opravdu ji budete mít k čemu nosit. Jo, když si koupíte kalhoty za 600, protože ta cena je prostě dobrá, jako za 600 kalhoty, to je přece super, ale úplně vám tak nebudou sedět, tak dost pravděpodobně bude cena za jedno nošení mnohem vyšší než u kalhot, který sice stojí 1500, ale sednou vám naprosto perfektně a budete je nosit každý den. Když si potom spočítáte, kolik vás stojí jedno nošení tady toho kusu oblečení, tak budete hodně překvapení v tom, že ty za těch 1500 dost pravděpodobně vyjdou levněji, protože pokud vám prostě sednou a pokud vám budou vyhovovat, tak je budete nosit rádi a pořád a pořád a pořád. A nekupujte si syntetiku, ta do vody vypouští mikroplasty. Ten náš makroproblém s mikroplasty už se dostává do opravdu obřích rozměrů a můžeme zabránit jeho tvorbě třeba tím, že si nebudeme kupovat plastové oblečení. Klasicky to jsou takový ty funkční sportovní trička a podobné věci. Jsou to věci, které při každém prání vypouští nějakou svoji část do vody a naše běžné čističky to nejsou schopny vyfiltrovat. Takže snažte se kupovat oblečení, které je z přírodních materiálů a o to oblečení pečujte. To znamená, snažte se, aby vám vydrželo co nejdýl v dobrým stavu, abyste ho mohli používat znova a znova. Uklid a čištění bez odpadu ve 3 krocích, mýdlo, jedlá, soda, ocet. Tady touhletou kombinací vyčistíte asi 99,9% veškeré špíny, kterou doma máte. Jasně, občas se najdou věci, které úplně tak snadno nepůjdou, ale vždycky existuje nějaká alternativa. Tady v těch případech prostě Google a trocha kreativity, případně poptat se někoho, kdo s tím má zkušenosti. Pak většina špíny nebo většina nějakých znečištění se dá vyčistit tady tou jednoduchou cestou.
Dobře fungují dřevěné kartáče, drátěnky, houbičky a další věci, většinou zase z přírodních materiálů nebo z kovu, vydrží dlouho, jsou efektivní a tak dále. Je trošku světlejší slide, než jsem plánoval, ale nevadí. Zero waste na cestách. Snažte se sebou brát si svačiny třeba do krabiček nebo do pytlíků. Pokud víte, že jedete někam, kde bude přístup k jídlu, tak si třeba nemusíte brát vůbec žádnou svačinu, protože si prostě na místě nějakou svačinu koupíte. Obecně snažte se vyhnout fast foodům. Když budete kupovat jídlo, tak si zajděte do restaurace. Nezapomeňte si sebou brát třeba vlastní látkové pytlíky, příbory nebo cokoliv. Pokud jste brčkový, tak třeba brčko. Já osobně brčka nepoužívám, takže já jezdím pravidelně bez nich. A samozřejmě nějakou láhev na vodu. Těch možností je spousta přes sklo, nerez, po nějaký bambus a další, takže zase každý si z toho celkem snadno vybere. No a jak začít? Hlavně postupně. Je to běh na dlouhou trať, není to něco, co byste mohli dneska změnit a zítra začít žít kompletně bez odpadu. Nejsme na to stavění, změny máme rádi postupně. Ve chvíli, kdy přijde nějaká změna, tak dost pravděpodobně přijde nějaká protireakce. Budeme se snažit té změně hodně vyhnout. A je možná jednodušší si najít jeden nějaký základní krok, který aplikujete a budete ho opakovat znovu a znovu, než se snažit ze dne na den změnit komplet celý svůj život. To znamená, zkuste třeba začít úklidem, vytřídit věci, které nepotřebujete a nenahrazovat je žádnýma novýma. Postupně se zbavit věcí, pro které už nemáte další využití. Pořiďte si nějaké základní nezbytnosti, látkové pytlíky, láhev na vodu. Zase nemusíte kupovat hnedka nový, pokud máte doma třeba staré oblečení, jste kreativní, můžete si ušít pytlíky. Pokud ne, určitě to zvládne sousedka, pokud ne, tak pak je tady zerowastelife.cz. Děkujem. A stejně tak láhve na vodu, krabičky a tak dál. Jo, když říkám, používejte opakovaně použitelné materiály, existují třeba skleněné krabičky s plastovým víčkem, ale neznamená to, že máte dneska odpoledne přijít domů a vyhodit všechny plastové krabičky a nahradit je krásným novým setem skleněných. To by asi nebylo moc zero waste. Prostě až doslouží, tak je vyřadíte. Snažte se, aby ta změna byla postupná, pozvolná, protože jedině tak jste schopni reálně redukovat to množství odpadů, který produkujete. A snažte se sledovat zdroje inspirace nebo zdroje informací o zero waste. My o tom píšeme blog, ale těch možností je spousta, je toho plný internet, takže neváhejte sledovat. Pokud by byla z vaší strany nějaká potřeba něco nakupovat, pusťte nás na ně -15%, když to zadáte u nás do košíku, tak máte takový drobný bonus za to, že jste tady absolvovali tu dnešní přednášku se mnou. A jinak pokud máte nějaké otázky, tak jsem k dispozici. Moc děkuju za pozornost. Thank you.